Neruším? To je ona? Jo, jo. Tak to se musíme seznámit. Karolína. Celý. Co celý? No celý jméno. Karolína Světlá. Božena Němcová. To je dost ubohej vtip. Není vtip, to tady má psaný, podívejte. Výborně, tak jsme se seznámili, můžeme jít už pracovat. My jsme s Boženkou trošku pracovali. Boženka vypověděla, že se Rupy každý večer vyplížil tady z hotelu, kde všichni soutěžící bydlej, odjel někam taxíkem a vracel se až ráno. Takže si ten byt možná pronajel on? Určitě on. Tamhle ten taxikář nám řekl, že ho dokonce několikrát vez. Víte, jak se jmenuje ten taxikář? Ne. Karel Čapek. Keca. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.